Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Dotkaně nebyl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se opět podíváme na nějaký líknutý nový stroje, který se nám objeví ve hře buď jako nový prémiáky, nebo dokonce i jako nějaká nová tech linie, případně desítka. Je tady těch strojů docela hodně, je tady i jeden tank, na který opravdu čekám od vydání typa 62, to znamená někdy od roku 2015 16 a to čínský lajty. Nebudu zdržovat a podíváme se na všechny prozatím líklý tanky. Všechny tady ty informace samozřejmě čerpám ze sekce novinky na našem komunitním Discordu, odkaz v popisu. Baťák 25 CL. Tohle to vypadá, že bude devítkový baťák. Zatím všude na všech líkách byl s tady tou, dá se říct, legendárkou, nebo s tím skinem. To znamená, možná to bude opět nějaký klanový tank, nějaký klanový event, protože teďka, jak má být v listopadu event na tu, na tu klanovou wafli, tak tam má taky skin. Jsem hodně zvědavý, jak se VG rozhodne implementovat tady ten stroj. Tady ten stroj má zatím na lících čtyřraný zásobník s dvousekundovým interklipem a 310 alfou, což je actually lepší zásobník, než má normálně desítkový bat. Je to úplně totožné dílo, jako má Alien, tady vítka před t 57 s s tím, že teda máte H, 230 AP, pene 270 Gold, pene 65 maximálka, 6 stupňů depres, úplně klasický baťák, ale to, že máte ty čtyři rány v klipu, to znamená stejně jako TVP 1240 bars, je naprosto huge a ty dvě sekundy interklip. Tenhle ten tank budu hodně chtít, jako tenhle ten tank budu opravdu hodně chtít. jsem hodně zvědavý, jak jako VGčko implementuje. Bison Bizon TC45. osmičkový italský, osmička italská hevina, která má auto reloader na dvě rány, 3 sekundy interclip, 310 alfa, a funguje to podobně jako nový italský TDčka nebo Karo, to znamená první rána se nabí docela obstojně dlouho, ne moc dlouho ani ne moc krátce, ale ta druhá rána se nabí extrémně dlouho, 17,5 sekundy. To znamená, to byzonte budete chtít hrát jako single shot uh, s tou rezervní střelou opravdu uh, zacházet opatrně, ať už na nějaký důležitý kill shot nebo na konci bitvy. Byzonte na PC vodku to není moc dobrý tank, v blicu to taky nevypadá, že to bude nějaký úplný terno, je to pomalý, 35 maximálka, ale co máte, 19, což je slušný, máte 8 stupňů deprese, v podstatě jako nejzajímavější, nebo nejsilnější stránka Byzonta, tak je jeho armor. Tady můžeme vidět ten armor. Ta věž bude hodně silná pro sedmičky, osmičky, když nabijete skoro 300mm goldy, tak ani potom ta věž není nějakým způsobem úplně Uh, nejlíp probitelná, ale ten armor bude v podstatě hlavní vlastnost toho stroje. Frosty, což bude prosincový Battle Pass tank, k tomu asi nějak nemám moc co říct. Uh, reálně, kdo hraje tady ty Battle tanky, nebo aspoň uh, já se s těma lidma moc nesetkám, Xerota hraje uh, někdy Battle tanky, ale uh, tohle to mi nepřijde nějak ničím zajímavý, prostě nějaký light adaptace, nějaký. T37 nebo nějakého Čefího, něčeho takového. Uh, takže tohle to bude mít v prosincovém Battle Passu. Devítková čínská hevina VZ114. Tohle, tohle je hodně zajímavý. Tohle, tohle je opravdu hodně zajímavý. Uh, asi opět uh, jedna z nejsilnějších stránek bude Turret Armor, kde vy máte 280 na věži. Uh, viditelný spot je jenom tady ta jedna kopulka, takže by to mohlo mít hodně solidní hold down. Uh, k tomu přispívá 9 stupňů Gun Deprese, 470 alfa... Uh, samozřejmě dlouhý reload, uh, ale to k té alofy patří Dobrá pene, relativně dobrá přesnost uh, Se špatným, nebo s neúplně dobrým aim time uh, Ten tank je celkem uh, plečko 32 dopředu, 14 couvání. Ale tady to by mohl být hodně zajímavý stroj Opět jsem zvědavý, jak ho implementuje Jestli třeba ve vánoční aukci Nebo opět v nějakém eventu Uh, těžko říct, necháme se překvapit, uh, ale zatím se mi ty líknutý tanky opravdu hodně líbí, třeba až na to bizonte. Uh, na toho baťáka a na tady to VZ to se hodně těším. A víte, na to se těším ještě víc, jsou to čínský lajti. Uh, byl líknutý, už i oficiálně VGčkem přestavený na Instagramu VZ132.1, což bude nový desítkový čínský light. Můžeme v roce 2023 čekat liny čínských lightů. Konečně nějaký další light, já s tohle mám fakt uh, velkou radost. A tady ten light vypadá, že uh, bude fakt hodně papírový, nebude mít takový armory jak, jako LT, jako Sheridan. Uh, máte 50 mm tady, to, v, to je v podstatě uh, PNH uh, pro většinu. heaven. Uh, i velkou část medek. Jež taky papírová, tenhle ten stroj opravdu nebude od pancíře, vypadá to jako první light v blicu, který nebude mít pancíř. Ale máte 67 maximálku, máte 330 alfu, celkem OK pene, výborný aim time, dobrou přesnost, jenom 5 stupňů gun deprese, ale uh, ten stroj vypadá velmi dobře, vypadá strašně svižně, máte hrozně malý Odpor terénu. To znamená, bude to opravdu asi jeden z nejpohyblivějších lightů na desítkách. Jestli tady vidím správně, tak tady ukazuje ta hra jenom 260 view range. To znamená, že to bude mít asi nejhorší nebo jeden z nejhorších dohledů z desítkových lightů. Ale to jsou jenom zatím dohady ta pohyblivost a ta alfa uh, budou pravděpodobně hlavní silní stránky tady toho stroje, takže na to se moc těším. Uh, dále, už zmíněný uh, už zmíněný stroj, uh, který už je tak nějak potvrzen, že bude na Vánoce, to STRVK, to je ten stroj, na který dostal uh, copyright strike uh, to moje video, tak dostal buff uh, DPMK, kdy se s nabijákem, máte skoro třeba půl tisíce DPMK, Což je, uh, což je určitě dobrý, když jsme se koukali na to STRVK, tak uh, já jsem na něj celkem uh, nadával, protože statisticky ten stroj vypadal uh, extrémně, extrémně špatně, uh, neměl v podstatě nic zajímavého. A já to tady teď nemůžu najít, radši to ani hledat nebudu. Uh, nějakému strajku, že jo. Uh, ale uh, ten tam konečně dostal aspoň něco a bude to aspoň to DPM, což je určitě fajn. Ještě jsem zapomněl zmínit, že. Uh, tady tenhle ten stroj, ta VZ114, bude moc mít pytle s pískem a bude moc mít reaktivní armor, což mu přinese jako větší výdrž, budete schopný tankovat opravdu hodně a hodně damage. Takže to bude, to bude určitě zajímavý. Tadyhle jsou ještě staty toho, toho VZ, -a. můžete pozastavit a prostudovat tadyhle bizonte, plně vybavený, no, skoro plně vybavený. A to je pravděpodobně, tady ještě ten baťák, jako na zásobníku mít skoro 3300 DPM na devítce. Tank bude strašně kladivo, jestli jestli přijde do hry takovýhle. A tohle to by bylo tady, tady asi tak nějak všechny. Jo, ještě tadyhle poslední věc, armor toho Lighta. A vidíte, že fakt armor skoro nikde nemá a je velmi snadný ho probít silnějšíma hečkama. Takže tak, tohle to by bylo teda asi všechno z dnešních líků, víc toho zatím není, až samozřejmě budou nějaký další líky, tak si je ukážeme. Můžete mi do komentářů napsat, na co se těšíte nejvíc, za mě teda činčti lajti a právě tady ten baťáček devítkovej, to bude opravdu, myslím si, že lahůdka. Pokud se vám videjko líbilo, pokud jste uh, se dozvěděli z tohle videjka něco nového, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat můj kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další takovýhle informační videa, případně streamy popisu videa všechny potřebné odkazy, Discord a taky můj e-shop a to už je opravdu všechno. Děkuju a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo nějakého jiného kontentu. Zatím ahoj.